Takže čau, vítám vás u dalšího dílu. Dneska tady máme takové, no nevím co, jakože, co to má být, ale asi takový vlogík maličký. Právě teď mi někdo, abyste se nedívali, tak já točím na mobil. A mám nového křečka, tak vám ho chci předvést, protože hodně lidí už to ví a právě je tady. Ukaž se. Takový prďánek. Viď? Ona papa. No. Ho ukážu takhle. No, papáš. Jmenuje se teda Bonnie. Bonnie má 1 měsíc, jsem úplně strašně moc ráda. Takhle doufám, že na to vidíte, vypadá její klec. Takhle vám to ukážu. Tak vypadá její klec. Moc mám ráda. Zase baští, já vám ukážu, jak baští. Teď utekla. Schovala se nám tady. Neboj se nás. No čau. Teď jste ji neviděli, protože myslím. Ona se teďka roztahuje. A teda jmenuje se Bonnie, má 1 měsíc, koupili jsme ji v Super Zoo a měla tam ještě takového, měla tam 2 sourozence, jeden byl kluk, 1 holka a jen ta holka byla, ne, ten kluk, ta holka byla taková zrzavo bílá, ale ona měla červené oči, takže to nebylo moc pěkné. Nám se to moc ne... Ona se mía. No, vy na to nevidíte, protože já nevím, jak to mám dát, jako. No, tak proč vidíte, že jo? No. Já mám prostě nasměrovat tak, abyste to viděli. No, čau. Co mě hryzeš? Co děláš? Co děláš? Co děláš? Co děláš? Neboj se. Neboj se. No a teďka, prostě ona mi teďka tak, jej jdem nechtík. Tak jdem nechtík. Tu čo protahuješ? Prostě neumím to tak dát, abyste na to... No a prostě je to takový pupinák a ona v noci se vždycky úplně v noci ožije, viď? V noci ožiješ. Už pije. Doufám, že to vidíte, jak pije, nevidíte. Že pije. Tak, tady domeček, za který ona si zahrabe se pod domeček.
Co, ty budeš ohryzávat domeček? No, takže doufám, že se náš křeček se vám líbil a jestli jo, dejte like, jestli jo, tak dejte odběr a u příštího dílu čau!